Kratochvíl, Krato.cz, a vítám vás u posledního videa první série Kratokurzu. Je to takový epilog. A jak se vám líbila celá první série? No, vím, že byla plná chyb. Třeba nějaké díly měly problémy se zvukem, čehož jsem si bohužel všiml až po jejich zveřejnění. Naštěstí ne všechny. Řekl bych, že jsem se na tomto hodně naučil, ale snad i tak to mělo přinejmenším nějakou tu informativní hodnotu, ale to nechám na posouzení vám. Spíš bych se raději zeptal, jak se vám líbila témata, jak se vám líbil výběr témat první série. Napište do komentářů klidně, co vám se dělo za témata, co se vám líbilo. A nebo naopak, jaká témata byste chtěli někdy ještě slyšet, by vás zajímala podobná. Ku příkladu nestihl jsem zmínit nebo popsat, jak funguje LVM v Linuxu, což je dost užitečná věc ohledně partition a tak dále vůbec. S tím souvisí bloková zařízení a celá tady ta věc, kterou jsem téměř nezmínil. Zwebování pro nějak tak pro všechny, nebo hlavně i pro začátečníky, jsem vydal pouze jeden díl. Mohl bych ještě toho mnoho říct, například navázat na forcykly, náhledy o prásku a formuláře, samozřejmě přihlašování a tak dále, potom nějaký zabezpečení taky a pak třeba nějaké základy databáze, jak vidíte, během hodiny, dvou se dá říct hodně z těch základů a já doufám, že aspoň ten jeden díl, vy, kteří jste zatím třeba nevebovali nebo webovali klikáním, ne programováním, tak že vás to třeba aspoň trochu nadchlo do toho programování. No a jinak pro ty, co nechtějí programovat, tak jsem nestihl říct, ale vydal jsem aspoň nějaký díl ohledně Google služeb, kde jsem sice ukázal třeba tabulku evidenci úkolů, což ještě by šlo taky vylepšovat. Jednou jsem to vylepšil docela, ale to jsem tady nestihl ukázat. Timesheet, kam byste si zapisovali odpracovaný čas pro nějakou firmu nebo pro někoho. Mám léty vyladěný, nestihl jsem ukázat. Takže spíš mi řekněte, jestli byste měli o takové věci zájem, prostě jestli byste chtěli druhou sérii. Myslím, že bych se poučil, takže tentokrát by ty díly snad byly krátké a byly aspoň o trochu méně nutné, technicky dokonalejší, aspoň pokud možno bez nějakých zásadních chyb. Takže dejte mi vědět, jestli byste měli zájem o pokračování, o nějakou druhou sérii, nebo nemohu vyloučit, že bych klidně vydávali nějak nahodile díly, možná, že by celá ta druhá série mohla být o dílech na požádání, prostě, že byste napsali do komentářů mailem nebo jakkoliv. Klidně sem do komentářů pod toto video, co takhle natočit o tématu tom a tom, a já bych se nad tím rychle zamyslel, nadchl a třeba natočil něco o tom, pokud samozřejmě bych něco o tom věděl. Tak či onak, pokud si myslíte, že by vám občas nějaké moje video ještě mohlo být užitečné, tak se určitě přihlašte k odběru, protože to je způsob, jak se o tom dozvědět. V podstatě jiný komunikační kanál zřejmě s většinou z vás úplně nemám, takže pokud se nepřihlásíte k odběru, tak vám nemám jak pořádně sdělit, kromě ještě sociálních sítí, že opět něco vyšlo, takže doporučuji přihlásit se k odběru pro nějaká další videa. K
která můžou buď nějaká zase pravidelná série, anebo spíš nějaké nepravidelná videa, jak už jsem zmínil. A určitě mi napište, jaká témata by vás zajímá, třeba i to, co jsem teď zmínil, LVM, PHP, možná i něco z Angularu, Vue a tak dále. Prostě o čem byste se rádi dozvěděli nějaké základy a třeba i díky mě do toho nadchli. Klidně napište. A co bych ještě řekl, dám vám do popisku zase tradičně pro jistotu, kdybyste si chtěli něco sami vyzkoušet, klidně můžete doma nebo si pronajmout, že jo, web hosting nebo dokonce VPSku. Nevím, jestli je to vhodné na nějaké opravdu firemní použití, ale přinejmenším pro nějaký soukromý web je, myslím si, v pohodě VDOS, takže bych vám dal zas klasicky do popisku pod toto video nějaké slevové kupony, takže se ještě podívejte. S omezenou dobou platnosti, jinak to bohužel nejde, ale pokud by náhodou už byly vypršelé, klidně mi napište do komentářů nebo mailem a mail bude v popisku videa, anebo mám na svých stránkách krato.cz, takže jo. A určitě nějaký kupon bych našel. Chtěl bych poděkovat všem, chtěl bych poděkovat zejména mým kamarádům i těm, kteří se mi ozvali po roce, po dvou. O to radši jsem byl, začalo se mi to dít, že se mi prostě ozývali kamarádi, buď aby mě upozornili na nějaké chyby nebo doporučili, co dělat lépe, a nebo aby mě podpořili, a nebo zkrátka jsem se jim tak jako tak připomněl, takže jsme se chtěli nějakou dobu sejít nebo něco, tak se mě díky tomu vzpomněli, takže přiznám se, že pro mě bylo z poloviny, ne-li hlavní motivací u těch videí, že jsem právě myslel neustále vždycky na nějaké kamarády u každého videa, a jelikož jsem to točil po nocích klidně 9 hodin od 8 večer do nějakých 5:30 do rána, jsem na tom vždycky pracoval asi tak 5 nocí, tak to bylo dost náročné a to, co mě udrželo v motivaci s tím nepraště neskončit a pokračovat dál, jste byli vy, diváci, a vy, moji kamarádi, protože u řady dílů jsem myslel na konkrétní lidi z mého okolí, kterým by se mohly ty díly hodit. A říkal jsem si, musím to dotočit, ať se můžu díky tomu něco přiučit. A třeba i do něčeho natchnout, doufám. Ale jak říkám, to, co platí pro moje kamarády, platí pro vás všechny, takže proto to dávám takto veřejně k dispozici. Nescházím se jenom sem tam s kamarádama, nevolám si s nima, ale natočil jsem to kvůli tomu, aby když už pro někoho, tak je to pro všechny. A já díky tomu mám i motivaci to udělat o to kvalitnější, i když třeba ne po technické stránce nebo nějaké umělecké stránce a tak dále, i když snad to nebylo úplně nejhorší, ale aspoň snahu, prosím, mi oceňte, ale snažil jsem se i hlavně ta informace, aby tam byla, takže i pokud se vám nelíbilo všechno ostatní, nebo jste něco na tom viděli, tak doufám, že aspoň informačně jste se dozvěděli něco nového, tak. Takže doufám, že jak moji kamarádi, tak všichni, kteří viděli aspoň jedno z mých videí, se dozvěděli něco přínosného, nového. Klidně mi dejte like nebo napište, pokud ano. A to je asi tak všechno. Takže ještě jednou velmi děkuji všem, kteří viděli nějaký díl nebo mi dokonce napsali. Takže děkuji vám všem a budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, takže jak jsem pravil do komentářů, co byste rádi viděli nebo co se vám líbilo, klidně napište. No a případně pro nějaké firmy a tak dále, pokud byste měli zájem o nějakou
jakoukoliv spolupráci se mnou, ať už vydávání nějakého kurzu, školení nebo poradenství, jaké poskytuji, takže můžete se jenom poradit, kdybyste potřebovali vědět, jestli jdete správnou cestou něčeho, tak se mě prosím raději zeptejte a já vám radši poradím, i kdyby se slevou, než byste se vydali špatnou cestou a pak toho litovali. Takže i to má smysl a určitě, když mi napíšete nebo i zavoláte, pošlete mail, cokoliv do komentáře napíšete někdo, tak se mi, nevím, kdy se mi stalo, že jsem se kvůli tomu na někoho zlobil, takže nemusíte se stydět, nemusíte se bát. Tak jo, děkuji za zhlédnutí jakéhokoliv videa, včetně konkrétně tohoto videa. No a já doufám, že opět někdy brzy zase něco vydám. Možná, že před tou druhou sérií, než nějaká bude, tak sem tam vydám nepravidelně nějaký díl. Možná, že to pojmu v rámci druhé série, možná, že úplně mimo těch kratokurzů sem tam něco vydám. Takže pokud to nechcete, pokud chcete se o tom dozvědět, tak se přihlašte k odběru. A já vám slibuji, že nebudu vydávat jen tak prostě nějaké video, 5 videí, 10 videí z leteckého dne a tak dále, jako tam mám před lety, nebo když jo, tak to nebude veřejně, tak to, aby to prostě nerušilo všechny lidi, kteří čekají, jestli náhodou nevyjde nějaké hodnotné video, zároveň by to nebylo moc často, takže nějakým odběrem nic neriskujete, můžete jít zvoneček, abyste byli přednostně prostě upozornění a nic s tím neriskujete. Tak, mě tu hučí notebook, renderuje poslední videa této série, přidám k ním toto, tím pádem 20. video této série. Takže ještě jednou děkuji za prominutí všech chyb u všech videí, které vás rušily. Aha, jo, výborně. A doufám, že jsem vás úplně nesklamal a těším se zase někdy příště. Tak jo, prozatím se s vámi loučím já, Petr Kratochvíl, krato.cz web. Přihlašte se k odběru, dejte like, jak chcete. Příště, do příště, mějte se, zatím.